moc ne, že jo, to bude mít tak 511 tisíc. To si děláš Čau! V pátek 14. proběhl Valentín a my jsme se rozhodli zeptat studentů gymnázia na to, jak si ho užili. Zůstaňte až do konce. Mišo, pověz nám, co jsi dělal na Valentína. Na Valentína trávil jsem sám svůj život hraním her. A užil jsi to? Jo. Co jsi hrál? Sons of the Forest, The Forest. Co jste dělali na Valentína v pátek? Já jsem byla doma a vyráběla jsem ještě něco, abych dala rodině, jako nějaký prostě věci. Tak to je hezký. A co jsi dělala ty? Já jsem byla na tréninku a pak jsem jela k babičce. Na tréninku čeho? Švihadel. Švihadel. Graň nikdy nespí, takže díky moc za tuhle odpověď. Pověz nám, co jsi dělala na Valentína. Já jsem byla doma po klidu a hrála jsem hry. A užila jsi to? Jo, docela jo. Tak Mikito, co jsi dělal na Valentína? No, tak jsem byl na Boulderu, to bylo docela dobrý popravdě. Také jsme byli v Bagetérii s kamarády, v Čijovně jsme byli, no prostě bylo to super popravdě. Jo, užil jsi to? Jo, hodně. Co jste dělali na Valentína? Tak já jsem měl pinčesový zápas. OK, a jak jsi dopadl? Vyhráli jsme. Výborně. A co jsi dělal ty? Já jsem byl v gymu se svým tátou. Opět Graň nikdy nespí a užil jsi gym. Užil jsem si gym, dělali jsme čest PR. Můj táta dal míň, takže jsem silnější. OK, hodně cením. Super, díky moc za odpovědi. Tak Eliško, co jsi dělala v pátek na Valentína? Tak já jsem ho strávila hezky, dostala jsem moc pěknou kytici a k tomu jsem dostala i takový pečivo z Lidlu ve tvaru srdíčka, co bylo plněný malinama a jahodama. Tak Romane, co jsi dělal na Valentína? No, já jsem hrál zápas a pak ke mně přišel kámoš. A co jste dělali s kámošem? To je dosti soukromé. Jasně, chápu. A užil jsi to? Jo. Tak jo, tak já ti děkuju za rozhovor. Já to taky, tak čau. Tak dík, tak čau. Tak co, kterýho z nich? Všechny. Nemáš do čeho kopnout? Přihlaš sebe a svůj tým do prvního ročníku fotbalkové ligy tady u nás na gymnáziu v Prachaticích. Odkaz na přihlašovací formulář najdeš v popisku videa nebo na Teamsech. Těšíme se na tebe.